Tak krásný den, já vás vítám u mého nového videa a dneska je to teda po delší době, co jsem dnes jedla. Vzhledem k tomu, že momentálně trávíme všechen čas doma a tím pádem si i vaříme doma, tak jsem se rozhodla, že to je snad to nejvíc užitečný video, který mám momentálně můžu natočit a předat vám nějakou inspiraci na nějaký recepty, na nějaký zdravý a jednoduchý jídla, který jsou rychle udělaný a nepotřebujete na ně nějak extra moc ingrediencí a prostě nejsou těžký na postup. A jsou jednoduchý a zdravý a dietní. A vzhledem k tomu, že já jsem před chvilkou vstala, jenom jsem se namalovala, tak si jdu udělat nějakou snídaní, takže si udělám ovesnou kaši s malinama, s arašidovým máslem. A tak, jdem dělat rovnou snídaní. Ještě jsem vám chtěla ukázat, co si teda ráno dávám, úplně bych na to zapomněla. A vzhledem k tomu, že potřebujeme všichni spoustu vitamínů, nejen v téhle době, ale všeobecně, tak já už měsíc beru teda tady ten vitamin C se šípkem a beru to teda vždycky ráno. No a pak tady mám teda od značky Reflex Nutrition Vitality. Je to teda doplněk stravy s čistým rybím olejem a my jsme s Marou investovali do svého zdraví a koupili jsme si různě, Mara tam pije prostě čistý ten rybí olej, jakože si to fakt dá a dá si panáka prostě, což jako já bych úplně nezvládla, takže já to mám takhle v kapslích a dávám si to teda 3x denně k každému hlavnímu jídlu, snídaně, oběd a večeře, takže tak. Tak, já jsem si teď tady udělala zázvorový čaj a jdu si dělat nějakou rychlou svačinu, protože prostě chci mezi snídaní a obědem mít i nějakou svačinku. Takže si jdu udělat asi nějakou rychlovku. Mojí momentálně totálně nejoblíbenější svačinu a závislost, a to je jabko s javorovým sirupem a s arachidovým máslem. A pak začnu dělat nejspíš oběd. No a dneska budu dělat teda takový jako curry rýžový, něco mezi risottem a curry. Už jsem to dělala několikrát a je to strašně dobrý. Je to jenom se zeleninou, je tam kokosový mlíko, je to strašně zdravý. No a pak bych ještě chtěla udělat batátovou polívku, kterou jsem nikdy nedělala, takže ji chci vyzkoušet, ale mám na to strašnou chuť. A mám tady brambory a batáty, takže z toho chci něco uvařit. No a pak ještě se chystám teda dělat nepečený takový mini cheesecakey, protože popravdě mám fakt chuť na něco sladkýho, nezdravýho a plného cukru, takže budu dělat pro nás s Marou takový jako mini cheesecakey z lotusek a pro mě udělám takovou trošku víc jako zdravější variantu s malinama a pro Maru udělám s toppingem z lotusek, takže to vám dneska ukážu všechno. Tak mě se tady teď dělá teda základ na polívku i na hlavní jídlo. Budu dělat teda dneska takový curry se zeleninou a rýží a k tomu batátový krém. A tohle je teda cibulka osmažená na olivovém oleji s česnekem a slaninkou. Pak to jakoby rozdělím, část nechám do toho curry a část nechám i do té polévky, do toho krému. Tady už mám teda nachystaný jeden batát a jeden brambůrek, který budu dělat do té polívky. Jenom oloupu nakrájím a dám vařit do vody spolu s tou cibulkou, česnekem a slaninkou. No a na to curry budu potřebovat nějakou zeleninu. Já jsem si koupila brokolici a tady ty zelené lusky. Udělám to jednoduše jakoby na té pánvičce s česnekem, cibulí a slaninkou. Pak tam přidám kokosový tady tohle mlíko. Dám tam nějaký curry koření, trošku zázvoru a tak.
polívka se mi vaří teda tady, ale dáme si ji asi až potom někdy po obědě, protože Mara říkal, že nemá extra hlad a já jsem snídala pozdě, takže to dost možná skončí, že to spíš bude večeře. Nebo taková něco mezi obědem a večeří. Tak oběd mám hotovej. Ňam. Takhle moc to bylo dobrý. Ňam. Doporučuju. Fakt je to strašně rychlý, jednoduchý, plný zeleniny, zdravých věcí. Ňam. Ještě jsem chtěla říct teda jednu věc, protože já do toho dávám takový koření, který jsem koupila tady u našeho Číňana, nebo v takovým jako obchůdku vietnamským. Je dost možný, že to vůbec neseženete, to koření. Každopádně stačí smíchat, tam je vlastně zázvor, curry, no a pár dalších jako nějakých bylinek a tak. Já vám to natočím, abyste viděli, co to, z čeho se to všeho skládá, ale určitě nemusíte zhánět přesně to koření, protože stačí si to prostě namíchat z toho, co většinou máte všechno doma, zázvor, curry, koření a tak. Ještě jednou, ňam, doporučuju. Ňam. Tak, já jdu dělat teda nepečený cheesecakey do muffinových tady těch formiček. Koupila jsem si na to... Maru, ne, já to nechci vystříhávat. Tak, já jdu... Koupila jsem si na to teda tady tyhle košíčky a budu tě... Budu to dělat teda tak, že udělám... že rozdrtím tady tyhle sušenky s máslem a dám to vlastně do spodku těch košíčků jako takovej, jak se tomu říká, Maru? Korpus. A pak na tu hlavní část použiju teda zakysanou smetanu a pomazánkový máslo. Použila bych smetanu ke šlehání, ale nemám v čem to tady ušlehat, ručně se mi to šlehat nechce. Takže zakysaná smetana, pomazánkový máslo a pak do toho dám maliny a pak speciálně pro Maru bučka udělám ještě teda bez malin a namíchaný s takovou pomazánkou, která je z... jak se jmenuje ty sušenky? Suší. Lotus. Jo, z lotusek, pomazánku z lotusek. Takže budu dělat dva druhy. A bude to rychlý, nepeče se to, pak to dáme jenom přes noc do ledničky a ráno si to dáme na snídaňku. Jo, a budu to sladit nejspíš buď to medem, anebo javorovým syrupem, aby to bylo trošku zdravější, když už ty sušenky jsou plný cukru. Takže tak. Don't you let those other boys fool you. Gotta love that afro hairdo. Sometimes we feel afraid, but it's all right. The more you stay the same, the more they seem to change. Tak, teď už mám udělaný teda tady lotusky s máslem, což je ta spodní vrstva. A pak mám dvě vrstvy teda pro mě s malinama a javorovým syrupem. A tady je pro Maru s lotuskovým tím toppingem. A obojí je úplně výborný, takže teď jdu naplnit ty košičky a to je vlastně všechno, jenom to naplním a dám do ledničky. Tak, polívka už je teda hotová, jenom jsem ji dosolila a dopepřila a přidala jsem tam tady tyhle kuličky, křupavý,
A no, na to, že jsem ji dělala poprvé, tak je jako dobré, ale chutná trošku jako mrkvová polívka, takže uvidíme, co na to řekne Mara. A já si k tomu tady ještě dělám zázvorový čaj s medem. Yeah. Maro, co říkáš na polívku? Dobrá. Dobrá? Vynikající? Jo. Je dobrá, doporučuju. Jemná, taková krémová. Zdravá. Dobrá. No a já už se s váma jdu jenom rozloučit. Doufám, že se vám tady to, co jsem dnes jedla, video líbilo. A můžete mi určitě napsat do komentářů nějaký třeba váš tip na zdravý, rychlej oběd, večeři nebo snídaní nebo svačinku. A můžete mi napsat, co děláte takhle v karanténě a jak se máte. Takže se mějte krásně a pa.